Ahoj, tady Andrej a vítejte u další epizody, nebo u další půl epizody, protože tady ta bude krátká, tady to bude jenom 3 minuty, u Warface. Jsme na stejné mapě, jako jsme skončili ve druhém dílu, taky tady je pořád druhý díl. Tam něco hodíme taky. Ne. Jo, tady i tohle je. Ne. Ach jo, zase. Já jsem hodím smoke, protože jsou tu dva. Ne. Toho tam někdo? Škoda. Asistenci jsem aspoň dělal. A tam má jeden. Tak tohle bylo úplně na nic. Sem šli. Taky to není. Jo, on tam ležel. Takže tam jde jich ještě víc. Tak jim tam hodíme dárek. Snad jsem se aspoň teda strefil. A hodíme jim dárek tady na schodiště. Ach jo, utíkej, on je tam. Tam jsou, jo, jsem se jich od tohohle. Druhý kill. Tam jsou další. Ach jo. Já si ten kill ještě dám už. Vím, že jsou už jenom 3 sekundy, ale musím. Nic. Tak tohle je konec epizody. Doufám, že jste si ho užili. Těšte se na další. Čau.